projít za bandu. Myslíš ty, co nás chtějí odvolávat? No, že nějaký model tady chtějí dělat. Asi ty normálně hrubý gardy chtějí. A to jsem se slyšel, že když co zavřete mítko? To jsem právě taky slyšel, tak právě potřebujeme myslet, jestli po vás jdou, tak to musíme myslet nějaký společný řešení. To je banda čuráků, že? Jako nic jiného. Já prostě v tom mám svůj zájem. Normálně prostě já jsem ochoten promazat, ať to fičí, jo, ať to šlape prostě. Hej, já se znám se s Markétou Pitrovou, ona je proděkánka, jenomže jestli jako ona nějaký úrodělá, když mají programový odvolávání jako vedení, já si myslím, že tohle je ústavní rozhodování. Já Markétu provolám a zkusím co s tím udělat, já osobně jako nevím, hromadný vyloučení ze studia, prostě normálně bych jim odpověděl kompromisu. Plagiátorství mám, opisování, to se těžko skandalizovat, jít po nich, nekompromisně, silou, silou. Jak se jmenuje ta banda, nevíš? Znárodnění krmítka. Odvolávání učitelů, ty vole.